Rádio Impuls. Kauza dne. České hospody mají nakročeno k budoucnosti bez cigaret. Sněmovna tento týden poslala do druhého čtení zákon, který má tabákový kouř z restaurací a barů definitivně vyvětrat. Je to správná cesta k ochraně zdraví, nebo je to omezení svobody podnikání? Na to se teď budu ptát senátora za ODS a teplického primátora a také náruživého kuřáka Jaroslava Kubery. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Pane Kubero, kolik tak u sebe běžně nosíte cigaret? Běžně u sebe nosím asi dvě krabičky. A kolik jich vykouříte za den? To je nekomentovatelné. Ono totiž ani nejde, protože ono záleží, jak je ten den dlouhý. A jsou místa, kde nekouříte? Určitě na různých konferencích, občas i v letadle. Pořídil jsem si nejnovější elektronickou cigaretu, která voní. Pan ministr má samozřejmě jako šidítko pro poslance, on ustoupí, protože to je samozřejmě nesmysl na vypouštěno vodní páru. A on udělá jakoby gesto, řekne, tak já tedy vám ty elektrické dovolím a vy mi za to schválíte ty ostatní nesmysly, které v tom zákoně jsou. Mimochodem, ten zákon není vůbec jenom o kouření, dokonce není ani o zdraví a je mimořádně špatně napsaný, mimořádně právně špatně napsaný, protože to ministerstvo zdravotnictví je vedeno takovou tou dobrotruskou touhou po tom zdraví, ale té právní stránce se příliš nevěnuje. Tam je tolik nesmyslů, že například obec může vydat vyhlášku a přitom vzadu je napsáno, že všechny její činnosti jsou přenesené působnosti, což je na právní výklad, který asi teď tady nejsme schopni vysvětlovat. To bude předmětem dalšího jednání. Ono, že to prošlo do toho prvního čtení, to je strach před tou pogromistickou náladou, i proto hlasovali samozřejmě i kuřáci, ale to ještě není zdaleka vyhráno. Já si myslím, že k tomu se ještě dostaneme. Mě by zajímala ještě jedna věc a to je jednoduchá otázka, kdy vám zákazy kouření přijdou smysluplné? Ty smysluplné jsou ty, které máme dávno splněno. Mimochodem ten český zákon stávající je jeden z nejdokonalejších v Evropě, protože on všichni tady pláčou, že prezident rozděluje společnost a ten klasický zákon, který máme teď, společnost nerozděluje. Podnikatelé investovali miliardové částky do vzduchotechniky. Předpokládám, že budou stát žalovat, pokud ten zákon projde, protože oni na základě zákona udělali všechna ta opatření a teď vlastně jsou to všechno vyhozené peníze. Takže o zdraví tady jde až v poslední řadě. Ono jde o peníze, protože kuřáci jsou nejlepší daňoví poplatníci. Ty platí 80 miliard, to je nikoliv to, co se uvádí, je to 80 miliard všech daní, včetně trafikantů a stát se bez těchto peněz neobejde. Kdyby se bez nich mohl obejít, tak by přece, pokud je všechno pravda, co říká paní doktorka Králíková a pan ministr, tak musíme zakázat výrobu, distribuci a používání cigaret zhruba na úrovni heroinu. Proč to tedy neudělají, když je všechno pravda, to, co nám oni líčí? Pokud jde o ta místa, kde si myslím, že by se nemělo kouřit, těch je celá spousta, ono se tam nekouří. V autobusech jsou naprosto zbytečně dnes nějaké tabulky, nikoho ani nenapadne, když já si pamatuju to dobu, když tam kouřil, nikoho to nenapadne. Někde v nemocnici, to bývají časté argumenty, no na jipce, kde leží 5 pacientů, opravdu nikoho nenapadne si zakouřit. V autě, kde vezu svoji vnučku, mě ani nenapadne, to jsem silný kuřák, ani mi nenapadne si zakouřit. Takže ono vždycky ta přirozená zdravý rozum vítězí normálně a není k tomu zapotřebí těch dobrotrusů, kteří si myslí, že byli kýmsi nadáni k tomu. A ono, kdyby šlo o cigarety, ono nepůjde. Já bych chtěl varovat všechny ty radostné nekuřáky, kteří teď mají radost, jak budou chodit do hospody bez kouře, že čekají hrozné časy, protože tam vznikla i debata o alkoholu a možná přijde doba, kdy v hospodách se nebude prodávat ani pivo, ani alkohol, protože je to hrozné, co se děje a to oni budou pokračovat. Toto je první etapa, pak bude druhá, pak to bude jídlo, pak to bude televize, tablety, normovaný čas na počítače, protože přece ty děti u toho sedí a místo toho, aby sportovali, pak už budeme mít čip a ten už nás bude řídit zcela dokonale pořád a všechno o nás budou vědět. A to by si měli uvědomit ty, kteří teď se radují. Vždycky se někdo raduje z neštěstí druhých, netušíc, že ho zítra potká taky. Vy jste dnes přijel do studia taxíkem. Jak se díváte na zákaz kouření ve vozidlech taxislužby?
Tak ve vozítech, tak slyšu, by mi to připadlo logické, protože ta cesta většinou není dlouhá a po mně může do toho taxíku přijít nekuřák, takže tam bych to respektoval naprosto bez problémů. To není žádný 12-hodinový let, kde to může být problém, ale v taxíku si myslím, že to samozřejmě. Jsou i taxikáři, kteří kouří a sami v autě nekouří, když vezou klienta, protože on může být nekuřák. Takže zase tam nepotřebujeme k tomu žádné zákonodárce, prostě zdravý rozum. U nás normálně vítězí, u nich bohužel při jejich regulomány, pokutomány a zákazomány nevítězí. Jenom si vemte, jak asi budou z toho Roma vymáhat těch 2000, 50 tisíc, když neumí vybrat žádné pokuty, ale pořád se stupňuje ta výše pokud je absolutně mimo lidské chápání a ta sněmovna pořád je tím posedlá, pořád dává a nenechá si udělat statistiku, že oni jsou nevybratelné ty pokuty. V České republice vymahatelnost práva je taková, jaká je. Takže je to naprosto zbytečné, jestli si pan ministr dopravy myslí, že zvýšením pokut bude na silnicích méně mrtvých, tak se hluboce mýlí. Jenom ve městě už je to přes 40 milionů korun dluhu za dopravní přestupky a nejsme žádným způsobem schopni ty dluhy za pokuty vybrat. Takže tam je ten efekt. V Praze efekt, že vás za rok zavolají, že jste v Olešovicích 55, jaký to je výchovný účinek toho trestu. Ale abychom se vrátili k tomu kouření, o to kouření opravdu nejde. Jedna věc, kterou já s ní souhlasím, a to je smrad. Smrad je opravdu špatná věc, natahuje se to do oblečení, tomu rozumím. Akorát mě je potom divný, proč Evropská unie se chystá zakázat vonavé cigarety. Tomu nerozumí ani moje žena, která je agresivní nekuřačka, ale to nechápe. Že právě já ji teď budu kupovat do té elektronické speciální levandulovou náplň, protože ona vlastně zavoní v bytě. Budeme vonět celý byt. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls a naším hostem je dnes senátor za ODS Jaroslav Kubera a bavíme se o protikuřáckém zákonu. Pane Kubera, a jak byste tedy tu situaci s těmi restauracemi a kouřením řešil vy? Vy hodně sázíte na selský rozum, předpokládám, že i v této oblasti byste ho uplatňoval, tak jaký by byl váš recept? Já bych jenom vyvrátil jeden z argumentů, který je často používán, že přece hygienické předpisy také musí ta restaurace dodržovat. Ale on je tam malý, drobný, velký rozdíl, protože vy, když jste v restauraci, pokud to není tak, kde vám vaří přímo před vámi, což někdy v zahraničí bývá, u nás to není tolik obvykle, tak vy nemůžete se tak sebrat a jít se do kuchyně podívat, jestli vám to maso připravili dobře, jestli vám do něj náhodou kuchař neplivnul. To nemůžete zjistit, tak tam je ta kontrola oprávněná. Pokud jde o tu dohodu, tak ta dohoda ve velkých městech to není vůbec problém, je dostatek, zase ta zdravý rozum a poptávka po nekuřáckých restauracích, protože někdo nesnáší, i když je třeba kuřák dokonce, tak u jídla nekouří z důvodu, aby mu to chutnalo, protože ono trošku přece jenom to kouření asi na ty chuťové pohárky má nějaký negativní vliv. Takže ve velkém městě je to naprosto v pohodě. U nás v obchoďáku jsou 4 kavárny, 2 jsou kuřácké, 2 nekuřácké, nikomu to nevadí. Ve městě je mnoho takových pro děti, kde mají dokonce hrací koutek nekuřácké. Problém je na vesnici, kde mě zaujal ten nápad některých poslanců, že by starosta rozhodoval o tom, kde se bude nebude kouřit, to je naprostý nesmysl už z hlediska právního. To bychom měli, jak byste to potom poznal, je to podobné jako v Praze, nesmíte pít alkohol na ulici asi na 800 místech, to byste museli mít opravdu velkou tašku s těmi místy, aby anglický turista věděl, že se nedopouští přestupku, protože mu to nikdo neřekl, když přiletěl do Prahy, že tam či onde nesmí pít alkohol na veřejnosti, to je podobný nesmysl. Takže na té vesnici se dohodnou sami zase i bez zákonodárců, oni je nepotřebují. Krásným příkladem je ten vyhánění těch kuřáků před ty hospody. Já jsem nedávno byl na plese, který byl nekuřácký a my jsme museli chodit ven a druhý den jsem si musel dělat ledvinový čaj, protože mi začaly bolet ledviny, protože jsem byl spocený po tanci. Oni samozřejmě by řekli, že tady nemusíte, vás nikdo nenutí tady, no, on je taky nikdo nenutí nekuřáky, aby chodili do kuřácké restaurace. Tam, kde je výběr a na vsi, ať to nechají na obyvatelích té vsi, oni si to vyřeší i bez nich. Tam si myslím, že ten problém není a není důvod, aby zákon... Čili nechal byste to na majiteli nebo provozovateli toho restauračního zařízení, ať si udělá hospodu, jakou chce. No, je to podobné, jako kdybychom obchodníkovi nařizovali, jaké zboží bude prodávat. Já si to všechno pamatuji, protože když jsem na radnici nastoupil před 25 lety, tak jsme řešili, komu pronajmeme krám a určovali jsme, co tam bude v tom krámě dělat. Tehdy, že knihy by byly dobré a že když to nepronajme, tak nebudou knihy. Dneska samozřejmě knihy jsou, opět si to tady vyřešil, nestačí ani sledovat. Sleduje jediné, co zmizelo, bohužel ty čtvrtky, takže nemáte takový dobrý přehled, co zrovna vychází, ale jinak si ten trh, ty obchody
zařídil sám i bez nás. Už dávno, dávno to neděláme, nikomu nenařizujeme, co bude prodávat. To je přece jeho rozhodnutí a jeho věc. Což je ovšem problém, a to je mimochodem problém i restaurací, protože nám se nepovedla jedna věc a za to jsme nemohli. U nás je úplně jiná situace než jinde v Evropě. Tam je to většinou tak, že když má někdo provozovnu, tak ji má současně ve svém domě. To je úžasná věc, protože on nemusí platit horentní nájemné a dokáže vyrovnat výkyvy poptávky a nabídky. U nás je to tak, já to vím od těch podnikatelů, že on z 30 dnů v měsíci 28 dní dělá na to nájemné a 2 dny na sebe. Protože ten majitel, proto je tady mimochodem tolik heren, protože ne každý umí zaplatit chamtivému majiteli domu takové nájemné, jako ten, kdo tam má hernu. Asi ten, kdo bude prodávat dětské oblečení nebo botičky, když to nejsou úplně levné, ale myslím, normální běžný obchodník to není schopen zaplatit. Tomu rozumím, jde o obrat. Dovolte mi poslední otázku, a vy už jste tady zmínil 80 miliard korun příjmů, které do rozpočtu dodávají kuřáci. Vy jste praktik, v politice jste velmi dlouho. Jak to podle vás dopadne? Je to velmi těžký odhad, jak to dopadne. Ve sněmovně to vypadá půl na půl, takže by to mohlo být velmi těsné a mohlo by se stát, že to sice projde, ale nebude, pokud Senát vrátí tu novelu, nebude sněmovna to schopná přehlasovat, dojde tam určitě k nějakým kompromisům a k tvořivé práci zlepšovatelů toho zákona, takže bude o polovinu delší, protože se najdou další z obou stran. Jedni budou chtít něco vyškrtnout, jiní budou chtít ještě něco přidat, takže z toho bude zase patlanina, jak je to v naší legislativě teď už několik let obvyklé. Ten stav je opravdu neúnosný, ale zatím se tím nikdo nezabývá. Všichni jenom o tom mluví, že je toho moc těch zákonů, že všechno řešíme zákonem. Jak to dopadne v Senátu, to si při současném složení neumím představit, protože pokud koalice prosadí ten návrh ve sněmovně, tak tam to funguje tak, že i ti senátoři ze sociální demokracie, kteří třeba by měli k tomu výhrady, tak dostanou pokyn z Lidového domu a disciplinovaně hlasují. Takže dnes to odhadnout, uměl bych to před 2 lety, bych to odhadnout uměl, dnes si to odhadnout netroufnu, ale zase nechci, aby dělal Senát a sněmovna z našich občanů blázny, ale zrovna tak nepovažuji všechny poslance ani senátory za blázny. Takže doufám, že zdravý rozum zvítězí a že z toho nebude, protože ono to budí protitlak. Oni, až nás budou hodně štvat, tak si založíme náboženskou společnost a požádáme soud ve Štrasburku, aby nám umožnil vykonávat svoje obřady. A tím obřadem samozřejmě bude kadidlo nikotín a Bůh náš bude Bůh nikotín. Takže my si nějakou cestu najdeme, samozřejmě založíme si kluby a obejdeme to, ale je to naprosto zbytečné a budou zbytečně naštvaní jak kuřáci a nekuřáci. Mým cílem je, aby žádná z těch skupin nebyla naštvaná. To je cílem cvičení a to je přesně to, jak to bude na Hradě, že pan prezident řekl, že ten zákon podepíše. No jemu se to říká, protože jeho se nebude v žádném případě dotýkat. Možná, že pan poslanec Kalousek navrhne podobně, jako to bylo u zveřejňování smluv, že se to Hradu netýká, protože prezident je beztrestný, takže jemu nemůžou tam někdo vtrhnout do kanceláře a dát mu pokutu za to, že tam kouřil. Mimochodem v Evropském parlamentu je úžasná situace, tam jsou také ti bojovníci, tam to vlastně začalo, přišlo to ze Spojených států a to byste se divili, jak tam hulej. Ty europoslanci v kancelářích prostě hulej a navenek dělaj, jakoby, že jsou zastánci zdraví. My vždycky říkáme, že jestli dostaneme infarkt nebo mrtvici, tak to nebude z nikotínu, ale z paní doktorky Králíkové jim podobných. A už máte nějaké plány na založení kuřácké církve? Ty ještě nemáme, tam jsme ještě nedorazili. My zatím, a to já vyzývám ti, kteří jsou na Facebooku, já tam bohužel nejsem, a kteří milují svobodu, aby udělali organizaci, zorganizovali pochod Prahou z celé Evropy pod heslem Kuřáci všech zemí, spojte se. A věřím, že Praha na tom vydělá hodně peněz, protože přijedou z Itálie, z Irska, ze všech těch zemí, kde nám paní doktorka tvrdí, jak je to výborné a jak restaurace prosperují a krachují, takže ti to určitě přijdou. Bohužel Rakousku se zúčastnilo takové demonstrace 300 tisíc lidí a čeští hoteléři a restauratéři, jak to v Čechách bývá, my nejsme ten demonstrující typ, u nás když je 300 lidí na demonstraci, tak média už o tom píší jako o obrovské demonstraci, takže my tuhle sílu nemáme, ale ono čím bude větší ten tlak, tak samozřejmě bude větší i ten protitlak. V konečném stádiu založíme politickou stranu, protože ten počet kuřáků je ještě větší, než jsem si myslel, a tolik členů tady žádná politická strana nemá. Tolik dnešní kauza dne, jejím hostem byl senátor za ODS a primátor Teplic Jaroslav Kubera. Děkuji vám za rozhovor a naslyšenou. Naschledanou.